Shodou okolností teďka po každém koncertě říkám před poslední písničkou lidem, že jsem rád, že jsou odvážní a že jsou stateční. A že vlastně, já si myslím, že to, já si nemyslím, že to chybí, ale myslím si, že ty dávky, ty odvahy, statečnosti, lidskosti jsou jako takový trošku čím dál tím menší. Lépe řečeno, že je možná jako míň vnímáme. A tak já vždycky těm lidem říkám, že vlastně jsem vděčný za to, že jsou odvážní, protože vlastně vůbec přišli na ten koncert. Protože je pravda, že momentálně v téhle době někam jít do společnosti vůbec a nebát se, že třeba chytnu nějakou nemoc, což mi přijde prostě stejně zvláštní, ale budiš, tak je to odvážný. Takže já si myslím, že to nechybí, jenom prostě my to vnímáme, nebo přestali jsme to nějakým způsobem vnímat. Já to nedokážu asi takhle nějak zobecnit. Myslím si, že by se to projevilo na nějakým konkrétním příkladě za prvý. Ale určitě to, jestli to s něčím souvisí, odvaha a statečnost, tak je to sebevědomí. A tím nemyslím sebevědomí, ale sebevědomí. Jako třeba, jako zvláštní je, to je zvláštní, myslím si, že nikdo z politiků. Bohužel, to je, vezmu to teda vylučovací metodou. Myslím si, že by to mohlo být spoustu lidí, který odešlo někam pracovat třeba do jiné země. Protože to je pro mě jako odvážný a statečný. Protože jste v prostředí, který vůbec neznáte a smažete si, vlastně se vykořeníte. A myslím si, že spousta sportovců a spousta dalších lidí samozřejmě, ale prostě moje znalosti nejsou tak velký, abych dokázal jmenovat. Já totiž to neberu jako, že to musí být nějaký obrovský gesto, ale pro mě je občanská odvaha a statečnost i to, že někoho pustíte prostě v tramvaji sednout. A má to co dočinění samozřejmě s nějakým slušným chováním a jako lidským chováním. A možná to je takový propojovatel toho lidství, že jako zapomínáme, že ty lidi jsme a že umíme tohleto, že se vlastně trošičku chováme k sobě a tím nechci srážet zvířata, ale tak jako zvířecky, že někde je to dobrý, ale zrovna my místo toho, aby jsme to považovali za naši výhodu, že máme možnost být empatičtí, tak vlastně jako nejsme. Častokrát. Takže já prostě považuji to, že se někdo někoho zastane za statečnost, že se o někoho můžu opřít, že s někým mám přátelský vztah. To je všechno pro mě odvážný a statečný. Ale je pravda, že mě stačí málo.